8. května u příležitosti oslave Dne vítězství k 70. výročí ukončení druhé světové války uspořádalo město Milovice hned několik akcí. Nejdříve byly položeny věnce u pomníku osvobození. Pietního aktu se zúčastnili představitelé města, generálního štábu armády České republiky a pamětníci ze Svazu letců. Zastoupeno bylo též velvyslanectví Ruské federace v České republice, místní organizace KSČM a ředitelky příspěvkových organizací města. Druhou světovou válku provázely zločiny proti lidskosti, válečné zločiny a nehumánní zacházení s válečnými zajatci. Je velmi důležité si historii stále připomínat, protože znalosti minulosti a hrůz války vedou k zamyšlení, snaze přijímat mírová řešení a zabránit tak dalším světovým konfliktům. O hudební doprovod se postarala hasičská dechová hudba z Lysé nad Labem. A došlo i na setkání pamětníků. Správná života, správná, no, živí se rukama, hlavou, jak myslivec, tak řemeslník. To je paráda. Odpolední část oslav byla zahájena besedou s historikem Michalem Plavcem v atriu Milovické radnice. Zde byla také instalována výstava dobových fotografií z archivu občanského sdružení Přátelé a rodáci Milovic. Přednášku bude víc okleštěná, než se možná myslíte, protože se budu skutečně věnovat pouze a jenom těm květnovým dnům v roce 1945, nejen v Milovicích, ale i v tom okolí a s hlavním důrazem a zřetelem k tomu, co se vlastně dělo v tom milovickém výcvikovém prostoru. Tak přece jenom na konci války Němci ničili veškeré dokumenty a málo co se zachovalo, tak tady to je nyní dešifrovaný depeše úžasný zdroj k tomu, aby člověk jako doplnil ty chybějící střípky v té mozaice. Velkému zájmu veřejnosti se těšila přehlídka dobové techniky, kterou zajistil Klub vojenské historie Milovice. Možnost osahat si zblízka ocelové obry potěšila zejména mladé muže.